Vítám vás všechny u naší biblické hodiny. Dnes o neděli, kterou nazýváme slavností nejsvětější trojice v nedělním cyklu C. A úryvek bude opět z Janova evangelia. Mezi farizeji, se kterými se Ježíš setkával, byl i člověk jménem Nikodém, člen dokonce židovské velerady. Ježíš Kristus to bezesporu věděl a přistoupil na to, aby se s tímto člověkem mohl setkat v noci, tak aby on zmíněný Nikodém neměl problém, nebyl kompromitovaný tím, že se setkává s Kristem, o kterém dříve či později velerada rozhodne, že má být zprovozen ze světa. Pozorně sledujme tento dialog. Nikodém vyznává, že Ježíš Kristus vyšel od Boha. Krásné svědectví. Vyznává jej tedy jako mistra a učitele. Jako někoho, který koná znamení tak jako nikdo jiný. A Ježíš Kristus mu odpovídá, jestliže se někdo nenarodí znova, nemůže spatřit Boží království. Je to odpověď zdánlivě nesmyslná, jako by nereagovala na toto Nikodémovo vyznání. Ale pochopíme snad její hluboký smysl. Připomeňme si, že pro farizeje, tedy i pro Nikodéma, je Ježíš Kristus prorokem, a dodejme pouze prorokem. Je tedy mistr, rabůny, učitel. Je to tedy v jejich představě člověk obdařený prorockým darem. Je někým, kdo klidně mohl vidět od Boha. Ale není to Bůh. To se příčilo starozákonní mentalitě jednoho Boha. Z toho plyne, že farizeové měli svou víru postavenou na svých úvahách, přesvědčení, logice. A to jim nedovolovalo překročit jakýsi práh, protože byli schopni vnímat Krista tak, jak si ho dokázali pouze představit a odůvodnit. Když na jiném místě sledujeme vyznání apoštola Petra, to je zcela jiné. On říká o Ježíši, ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. To říká Petr, nestudovaný, který nebyl farizejem. A na to Ježíš odpovídá úplně jinak než Nikodémovi. To ti nezjevilo tělo, ale to ti zjevil nebeský Otec. Nikodémovi tedy Ježíš Kristus odpovídá odkazem na budoucí křest, kdy křest vlastně bude znamenat milost Boží. To, že se člověk stane věřícím je Božím darem. Není to výsledek lidského úsilí, logiky, studia, Bible, Božího slov a Božího slova a podobně. Je to v prvé řadě milost. Je to dar, na který navazuje a ze kterého vyrůstá právě potom ono zmíněné lidské úsilí. Proto také Ježíš Nikodemovi říká, Bůh tak miloval svět, že dal svého syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Nikodém tedy se dozvídá, že Ježíš Kristus není pouhým prorokem a učitelem, ale že je skutečně synem Božím proto, aby nám lidem umožnil stát se také dětmi Božími. Důvodem Ježíšova vtělení z toho plyne tady z těchto Ježíšových slov, že není řešit naše lidské problémy, odstraňovat zlo, nebrat nás lidí tedy jako společnost, kterou je potřeba nějak řídit, usměrňovat. Ale Ježíš Kristus se stal člověkem proto, aby nám daroval život tím, že my se staneme dětmi Božími. Všechno ostatní k tomu pak směřuje a tomu se i podřizuje. Proto i na světě zůstává zlo v jakési pomyslné vládě. A to proto, že nikdo a nic nemůže zabránit v naplnění tohoto Ježíšova záměru.
My lidé jsme zvyklí, že když jsou mezi námi rozbité vztahy, tak na to reagujeme jinak. Nejdřív požadujeme spravedlnost a řekneme, vyříkejme si to, vyrovnejme se, odpusťme si a podobně. A teprve potom, jakože dosáhneme míru. Ale Pán Ježíš nám ukazuje a Nikodemovi to naznačuje, že on se k nám chová jinak. Že on obnovuje jednotu našich srdcí a nechává z ní růst dobro, které potom překoná všechno zlo. Pro Boha jsme tedy dětmi, za které on daroval svého syna, aby ten za nás položil život. A ten nám chce dát v plnosti. Ježíš Kristus se tedy nezabývá zlem, které opanovává kolikrát náš svět a naše vztahy. On se zabývá láskou a životem. A tuto pozornost vůči lásce a životu si nikým a ničím nenechá vzít. Vzpomeňme na první setkání Krista po vzkříšení z apoštoly. Proto nepřichází, aby svět soudil, aby řešil zlo, ale přišel, abychom měli plnost života. Aby ti, kdo nežijí, kdo žijí, se nachází v neživotí, tedy ti, kdo nevěří, poznali, že v Ježíši Kristu je jediný život. Kdo tedy staví svůj život na něčem jiném než Ježíš Kristus, tak nemá nikdy jistotu, že ji staví na něčem pevném. I když Ježíš Kristus umí být přítomen prakticky ve všem, co stvořil, ale pravdou je, že stavíme-li život na Kristu, stavíme jej vždycky na tom, co k životu vede. Stavět život nikoliv na Kristu znamená stavět tedy na něčem, co se jednou může zhroutit do samoty. A to je právě to odsouzení, o kterém mluví Pán Ježíš. Opět to není odsouzení tradiční, ke kterému se uchyluje třeba dnešní soudcovská praxe, kdy se najde zlo, přečin, zločin a následuje jakési odsouzení k trestu. Ježíš Kristus ukazuje, že tím odsouzením je život bez lásky. Jeho soud znamená, že nás vede k dobru, k životu, k lásce. Opět znova připomínám, že si Kristus nenechává vzít od nikoho, od ničeho tu myšlenku na dobro a lásku a život. Žádné zlo si nezaslouží jeho pozornost natolik, aby zanedbal tyto hodnoty. Proto také říká Nikodémovi, kdo věří, není souzen. Kdo tedy touží po lásce, po dobru a po životě, u toho se nebudou řešit pak jeho minulé hříchy, přestupky. Ty mu Kristus odpustí, ty anihiluje. Tedy vztah, víra v Ježíše Krista vede ke vztahům, které mají šanci být věčné. A tak jako otec dal svého syna, tak můžeme říct, že pravý život se vždycky dává, je darovaný. Z toho plyne, s apoštolem Jakubem, uvažovat o tom, že víra bez rozdávání, bez dávání života není nikdy plnohodnotnou láskou. A víra bez skutku je v tomto smyslu mrtvá. Láska je živá jedině tenkrát, když se dává, když druhým pomáhá v Duchu Svatém k životu.